stačilo hru vypnout a zapnout. Což jsem teda nečekal, že pomůže. A už jsou tam pavouci, už jdu na ně. A zombík. No to byla zajímavá věc, že jsem tady neměl příšery. A jak vím, kolik mu uberu srdíček, tomu to mi řekněte teda. Tak takhle asi ne, no. Tak to jsem tady blbnul zbytečně, opět. Kripře, pojď sem. Ještě na tebe to zkusím. No nic, prostě nic. To mám asi ještě málo... Málo voenchantěný. No, tak to jsem si vesele zabojoval. A bylo to k ničemu. Jsem čvachtal takhle já. Asi jo. No jo, no. Tak se asi podívám na nějaký ty recepty, abych věděl.